Takže čau lidi, dneska vás tu vítám u dalšího videa, takže dneska je takový speciální event, o který moc jakože nikdo neví. Ano, tenhle event já mám celý, ale je tu ještě jeden event a ten je speciální. Pokud půjdete do Emerald Hill, no všechny světy otevřený, takže pohoda. Pokud půjdete do Emerald Hill, to je nějaký dlouhý. Jsme tu. Prosím. Cože? Cože? Dobře. Takže jdeme. Jestli víte, takže když si pak koukáte na YouTube a narazíte na nějaký video Classic Emerald Hill Sonic Speed a říkáte si, ty vole, to může být fake, jo, to tam nebude real, tak já vám ukážu, že to je fakt real. Je to dost potěžší se tam dostat a tam děláte event na Amy. Dopa. No tak to je jedno. Sorry. A OK. Tak aby to bylo rychlejší, tak si vezmeme tornádo. Ano, tornádo si vezmeme. Sestříme to musíte. A prostě, aby to bylo rychlejší, tak se vezmeme tornádo. A zaletíme k tomuhle vodopádu. Říkáte si, je to normální vodopád prostě. A jak se všimnete, tak ta voda je trošku jináčí. A tady je modrá. Za ním je totiž vchod, takovýhle. A vy půjdete do toho hrušku, kde je takováhle dírka. Si tam nějak probudnete zázračně. Ano, to se mi děje. A cože? Dobré, jsme tady. A teďka, jak vidíte, tak semka se chceme dostat. Ale je tady bariéra, takže se to nějak... Vlastně já se musím probubnout tím hoverboardem, já jsem debil. Já se tím nějak probubnu. A jsme tu. Ti, co nemají tornádo, tak mají smůlu. Nedostanou se tam. Možná si jakože přes tuhle stěnu probubnou nějak, nevím jak. Se to někomu povedlo. A prostě ti, co mají tornádo, tak se ho equipnou. Prostě jakýkoliv letadlo. Takhle semka vyskočí. Jdou semka. Jak si všimnete, tak je to tady nějaký úzký, co? Tak se tady nějak probudnete do téhle kostky, na které jste byli. No, zabere to pár failů, ale vyplatí se co. Je to mega hustý tam. Už jsem se tam párkrát dostala a vyplatí se to. Takže jdeme sem. No, jsme v ní. A tady je Emerald Hill Classic. Máme tu starý Sonic Street. Jo, tohle tak sbíráte tyhle tenhle stok sbíráte na tu Amy a postupně získáváte hustý věci. Třeba například tohodle peta, Crystal peta, toho mám pro Sovču. Pak mám, jakože z toho Shadowa máte i tohle, tak mám tohle taky pro Sovču, pokud to nestihne. Potom mám tuhle trailu, to je z toho Shadowa, to mám taky pro Sovču, kdyby to nestihla.
Pak mám tady tuhle Pink Crystal Trail, kterou mám equiplou. Talent stock je zrovna pro sovčů, vím, že to myslíme. Ona moc už to ale nehraje, takže kdyby to nějak začala hrát, tak bych jí to tady za fré. Takže je to tady mega dobrý. Prostě ta stará klasika. Úplně. To vytřištím mozek, úplně. What? Tornádo jde tady taky equipment, prostě balonky z SK, City SK. Kámo, prostě je to tady bomba. Bude další svět, ten typek, co tohle vytvořil, tak se na tomhle pořádně vyřádil. Že bude další svět, takže čau lidi.